Jak aplikovat Octenisan? Toto je praktický průvod se správným používáním řady výrobků Octenisan určených k dekontaminaci těla. Řada Octenisan. Řada výrobků Octenisan je určena pro jemné, ale účinné čištění celého těla, včetně mytí vlasů a sprchování. Neobsahuje umělé barvy a parfémy a je vhodná pro všechny typy pokožky. Všechny produkty v této řadě obsahují octenidin, který má účinný širokospektrální antimikrobiální účinek s dobrou tolerancí pro sliznice, kůži a tkáně. Octenidin má 24-hodinový reziduální efekt bez vedlejších systémových účinků a bez známých případů rezistence. Mycí roztok Octenisan je určen pro ambulantní pacienty, kteří jsou schopni se sprchovat. Mycí čepice Octenisan jsou určeny pro použití s mycími ubrousky Octenisan pro pacienty, kteří jsou upoutáni na lůžko. Nosní gel Octenisan může být aplikován pacientem nebo pečovatelem. Mycí ubrousky Octenisan. Praktický návod ke správnému použití mycích ubrousků Octenisan s antimikrobiálním účinkem. Mycí ubrousky Octenisan obsahují účinnou látku octenidin a jsou ideální pro použití u pacientů upoutaných na lůžko nebo u pacientů s omezenou pohyblivostí, kteří se nemohou sprchovat nebo koupat. Ubrousky jsou určeny k jednorázovému použití a v balení jejich 10, 8 z nich obvykle postačuje k úplné dekolonizaci těla. Ubrousky jsou bezbarvé, bez obsahu mýdla a parfémů. Jsou vhodné pro všechny typy pokožky, dokonce i pro alergickou kůži, která je citlivá na mýdlo, a mohou být použity u pacientů všech věkových kategorií. Před použitím ubrousků Octenisan vysvětlete pacientovi, co se bude dít a proč. Ujistěte se, že pacient má možnost sdělit vám své obavy, které může mít před zahájením procedury. K udržení pacienta v teple v průběhu procedury může být pacient jemně přikryt ručníkem nebo přikrývkou, přičemž dbáme na to, abychom nesetřeli přípravek, který je nanesen na kůži pacienta ubrousky. Balení ubrousků lze použít přímo z obalu nebo je lze před použitím ohřát na teplotu těla v mikrovlnné troubě. Pokud používáte mikrovlnnou troubu, umístěte neotevřený balíček ubrousku do středu mikrovlnné trouby po dobu 20 sekund při 750 W. Otevřete balíček a vyndejte jeden ubrousek. Použijte jej k otření obličeje, krku a hrudníku. Zvláštní pozornost věnujte oblastem okolo nosu a uší. Použijte druhou utěrku na pravou ruku a podpaží. A třetí utírejte levou ruku a podpaží. Čtvrtý ubrousek by měl být použit pro břicho a přední část těla. Použijte pátý ubrousek na pravou nohu a šestým otřete levou nohu. Sedmý ubrousek by měl být použit na záda a osmým umýte hýždě. Ujistěte se, že pokožka je zcela navlhčena ubrousky, zejména kolem podpaží, mezi prsty na nohou a rukou a mezi jinými záhyby pokožky. Žádný jiný přípravek by neměl být aplikován na pokožku po dobu nejméně 30 sekund po použití ubrousků a pokožku není třeba oplachovat vodou. Aby se zabránilo opakované kontaminaci, měl by se pacient převléci do čistého oděvu a postel by měla být převlečena čistým ložním prádlem. Shrneme-li. Hygienické ubrousky Octenisan poskytují efektivní a spolehlivé mytí celého těla pro pacienty upoutané na lůžku. Jsou časově úsporné a pohodlné a snižují riziko křížové kontaminace, protože pro každého pacienta je použito jedno balení.